A vítej u dalšího videa. Z další mapy už nebude ta jedna mapa. A kde už byl Jurassic Craft, no chtěl bych ho někdy teď, ale uděláme to, že bude pokračování této mapy, jenom když jí dát aspoň jednoho lajčíka. Jenom tolik stačí, víc už nechci, protože jako tohleto video asi nebude moc dobrý. A mě jako štve tahle láva a tohle je takový normální video, takový ne zas tak nějaký jako speciálka, jako byl Jurassic Craft, to byl speciálka, tohle to pro mě žádná speciálka. Pro vás to může být speciálka, pro mě to prostě není, protože tady ta mapa mi přijde taková obyčejně. A abych si tady zkusil udělat jakoby takovej dům z těchto světel. A udělal bych si ho malej, jen tak pro vyzkoušení. A proč je tady tenhle zvuk? Protože je venku liák. Takže to udělám, ať to nějak vypadá. A jdu udělat dveře. A tohle video by mělo být hlavně od těch... Chci, aby se tady v tom videu by bylo takové uklidňovace a uklidňovací. Takže dáme uklidňovací dvířka. Já jsem nebyl dneska moc uklidněný, protože mi vybouch barák tady. Já jsem se s ním stal strašnou dobu, já jsem se vyspat a on vybouch. A ten barák vybouch. A musím tady dát tady postýlku. OK. To mi tady bohat stačí. Jak to? Koukejte vždycky, když se chci vyspat, tak mi to tady bouchne. Proč? To mi pak můžete napsat do komentářů. Jsem z toho hodně naštvaný. Už jsem jim to tady i odepsal do Minecraftu. Bohužel. Jsou to takový hrůzy s něma. Oni se prostě nejsou ponaučitelný v těchto věci. A já bych chtěl zpátky. Akorát jsem si nenašel svůj teleport, takže nemůžu zpátky. Bojte, budou nějaký tady minihry, bych udělal si takhle podle sebe. Protože teď jsem si nevzpomněl, byl strašně dobrý, že se na ně pamatujete. Protože to už je docela dlouhá doba. Sice já netočím ani rok, ale to je jedno. Prostě je to dlouhá doba pro mě. Nevím jak pro vás, ale prostě pro mě je to dlouhá doba. Vydotíš. Prostě. Je to dobrá hra. Minecraft. Slibuju, že ještě bude hodněkrát takový Minecraft. A zkusím se vyspat, jestli... To je prostě jako za trest. To je jako za trest. Jdu si udělat teleport domů. Takže dělá se to takhle. Vy to asi víte, ale ukážu vám to po 50. milionkrátý, pokud to udělám špatně. Neříkejte, že jsem blbej. Protože někdy se to stane, vám se to taky někdy stane, že třeba něco uděláte špatně. Přitom to máte úplně naplánované. A už jsem si... Doufám, že jsem si všiml všech chyb. Jestli je to dobře, tak si můžu portnout domů. Co někde se portne, to by mě zajímalo. Protože jako... By mě to zajímalo. Prostě. A jak jsem viděl, tak tahle ta mapa není moc dlouhá. Není moc velká. Je taková malá. Tak. To jsem vám hal. Je velká, to jo. Protože nevím, kde to jsem. No je to tady divné. Asi bude dost videí, protože abych si tady udělal krásnou nějakou ten byt. Nějaký ten byt. A udělal bych takovou dřevěnou poutičku. A to jsem rád, že jsem se portnul sem, protože tady to vypadá fakt hezky. A já jsem viděl jedno video krásný, to bylo docela dobrý, nebylo to zase tak špatný, bylo to zase od
Dobrý, jo, dobrá. Aspoň myslím. Nevím, jak byste to vyhodnotili, ale já to prostě vyhodnotil dobře. Toho youtubera. Nevím, jak se jmenuje, to je mi jedno. Nemusí každý vědět, jak se jmenuje jaký youtuberák. Ale jdu si tady udělat svoji boudu. A udělal bych ji takový na stopkách. Takovejch. A jestli chcete vidět můj kanál, tak stačí jenom napsat Matouš 2009. Hlavně je to 2009, protože a dejte, kolik existuje matildiáků, strašně moc. Jo, tohle zase není ten normální Minecraft, kde se to prostě zboří, tady to budu muset vymazat předtím. To si já jsem nevěděl, já jsem nevyznám v těchto Minecraftech, ale prostě já to znám, jak to řekl Porty, že prostě to neřekl, ale já jsem to tady musel říct. To je úplně špatně. I to budu muset tady o jednu kostičku. O jednu kostičku. Ještě zase. Zase. Proč existuje slovo zase? Zase. Tyjo. Hele. Já na to nemám nervy. Já na to prostě nemám nervy. Na tu hru. Já si to normálně takhle. Hopla. A mám to. Sice je to moc jednoduchý způsob, ale prostě je to moc těžká hra. Jako... A jako... To budu muset dělat docela dlouhou dobu. To je mej. Je jedno, proto hele, přeskočíme. To trvalo mi to postavit celý den. Já jsem si prču, tak mě jsem spal. A jak vidíte, tak jsem tu boudu dostavil. Musel jsem jít postavit, aby se přece vyspal. Dělal bych to, jak to dělají lidi. Takhle. Prostě, když máte. A první, co bych udělal, je, že to pak upravíme, ale jo, tak to teď upravíme. Takže první, co bych udělal, aby tady nebyla tma, tak dáme torčky. Třeba někdy večer. Teď bude vždycky oprostřed na boku. Takže teď bude kraj, prostřed. OK, mám to krásné. Tak. Nemám ale jde to. Takže tady bude stačit jedna česká. A do té si tady dám všecko jídlo, co mi ještě zbylo z té boudy, kde mi to vybuchlo. Všecko, takže si tam dám ty věci, co potřebuju. A pak si ještě dám tam nějaké věci později. A takhle by to zatím stačilo, ale já si tady udělám pár ještě nějaký tý věcí, takže dám si tady na vypejkání tady pec a na druhé straně bude kraftit dílko. A je to strašně dobrá hra, proto doporučuju tuto mapu, protože jak vidíte, tak tenhle ten, jak se tomu říká, já už jsem zapomněl. Kdybyste si vzpomněli, tak to napište do komentářů. Tady ten prostě, jo, už jsem si vzpomněl biom, tak ten v ostatních mapách podle mě není. No, zkuste se tam pak kouknout. Podle mě tam není, ale kdyby tam byl, tak zase neříkejte mi, že jsem blbej. Každopádně, tady z toho pak uděláme někdy později bazén. Pak později, teď na to nemám čas. Teď bych nejradši ta těžil. A vytěžím si tady pár těch věciček. A já bych byl rád. Kamen. Takže už tady může. Zlato. Zlato, zlato, zlato. Další. A už nic.
Tak já si to tam dá, protože ono se mi to tam nepřečítá, na tohle jsem nechtěl čupnout. Tak vidíte, tak tady mám zlato a já jdu tady kopat dál, abych viděl, co tady je dál. Dva věci, tady není nic. Budeme těžit, nevím, jestli vás to baví, pak to můžete napsat do komentářů, když tak. A asi budeme dnes těžit. Já jsem si prču, ono by vás to asi nebavilo, protože si myslím, že by to lidi nebavilo. Protože když to dělal House ty videa, tak jako nebavilo to lidi, ale zase když to dělal Porty, tak je to bavilo. A nevím, proč. Ha, zlato. Hele, tady to asi stačí. Sice je tady tma, možná, že u vás je ještě větší, já nevím. Já se pak koukám na to video. Když tak, kdyby nebyla zase tak velká tma, tak to prostě... A mi napište zase nějaký hrozný komentář za to. Já prostě za to nemůžu. Každopádně je hlavní, že jsem si udělal tyhle ty věci, co potřebuju. A hele, víte, jak to udělám. Prostě udělám, co se to stalo. Asi něco. Ale uděláme megabaze. Berete, koukejte. Dej to takhle. Uděláme na dva bazény. Jednou to uděláme na dva bazény. A koukejte. Bude to nějak takhle vypadat. Je docela hezký ten bazének. A zatím uděláme nějaký, trochu to uděláme hezky moderní, jako... No, nechci, aby to tak hnusně totiž vypadalo, on to asi vypadá hnusně, ale jako zlepšíme to, zhezčíme a jako 12 minut. No, já bych tady chtěl udělat ještě dost věcí, já nevím, asi budou další videa, dnes, já nevím, když to by bylo zítra, to by vám snad nevadilo, protože jako... Já jsem dlouho nevydával videa, teď ty poslední dny, musím přiznat, jako, ale jako, já za to nemůžu prostě, když nemáš kdy točit, jo. To snad znáte youtubeři, kdo se na to kouká a je youtuber. Jo, že kdy nemáte co točit, tak prostě nemůžete natočit. Jo, a třeba myslím, jakoby, na všelijaký věci, ale jako... Když prostě jste v nějaký místnosti, kde se nesmí točit, tak přece tam nenatočím video. Ale udělal bych tady nějaký ty věcičky a udělám třeba tohleto. Že já si to... Chtěl jsem tohleto vždycky udělat. Jménem skákadlo. Teď to trochu tady odstraníme. No tak, pojď vodičko, pojď. Pojď, pojď. A už to tady máme. Teď by to chtělo trochu vody. Tak tam dáme... O, hele, ukončíme video, berete. Nevadí, nevadí.